Anem, este din desert Libii. Mně se páčí ten tvoj desert. No tak já jsem to měl, původně jsem si chtěl koupit ještě AK kartel, jo? Ale neudělal jsem to, kartel je drahý jak svin. A hned si koupil deserta se statrakem. Tak já mám rád, když vidím, koliko jsem zabil. Kde je? House, je. Dobře, pozerám na mu chrbát. Mě dal hlavu, má 10 minus. A jde ti z dropu. Takový divný, když ten skin vidím teď u někoho, s kým hraju. Proč je divné? Divný, protože teďka jsem ho držel v ruce, prostě já, víš co. Bom, to se asi. Nehovor. Že ten už skin není tvoj a už ho má někdo jiný, hej? Jo, přesně tohle no. Já mám růžový teďkon skin na desertu. Oni jsou jakože barevný okolo, jestli se všim. Já mám fialový. Však víš. Oh! Zasadlo. Je v dropu. Čo ti, že tebe to jde s tím tím. Tak keď vidím Tatrak, tak asi preto. Je to možný, ale každý mu to dělá něco jinýho. Mně třeba skin dopomáhá k tomu, že se víc soustředím. Wow, tak je vždycky po jednom. Ježíš. Kokot. Bacha záda. Tak nejde záda. Skočil dolů do dropu. To nasere. Asi jo, no jakože. S jedným hápkom. Zlehka. Kokotko. Jdi do prdele. Čůráku. Jeden. A do piči z neto. Ježiš, má 88 minus, jo? Tým pádom. Hezky, saveríš jak Ako nahoře. A nestíhám. Ale koupím čo chceš. Ne, v podě. To som koupil. Dík. To nečti, co mu píšu. Ještě budu v onom. Tak nič. Mám prvého. Hezky. Poslední game je. Šmitku má. To jsi se posral. Ježíš, já měl Ako a vzal jsem si radši toho. Ježíš, to je dement.
Ale si dejme na YouTube, ty píča. Já ty jsi ho dal. Jo. Bacha, jde ti long. Tohle si dej na YouTube. Ale no tohle taky. Ty pa. Já ho chtěl zabít. Sorry. Jsem si chcel dát statrak. Počkej, ještě mu napíšem. Kurino, peť. Časování, chápeš? Časování, to čo je prvé? No, on tam chtěl napsat časování. Dobre. 52 minus v onom k usliepok. Dobre. Hore. Jebe ti, kámo. To provokuju. No jasný, určitě se do mě nemohl trefit profán. Ne, vole, Čech, ty debile. Aha, on umí dobře s duálkama, bacha má duál. Je tam a druhý byl ve dveřích. Dobrá. Píče, aha, tak ne, jo. Škoda, že máš takový lagy, no. Druhá strana. Čápka. Jebe ti. Má 13 minus, jo, to minus. Máš dobrý lag, jakože? Vidím. To je tým netem. No, jsem váhal. Musím vypnout telku. Počkej, ty jako celou dobu nahráváš, jo? No, od zápasu. Jo, no, dobrý, už jsem se aktivoval. Od zápasu iba. Až ti má hlavu. Jeden je v dole, v hore čakal v tej onej miestnosti. Ako sa zoskakuje. Ide ti. Hej, koště, kámo, za 39, má stejný desert, aha, pomocí tvé zbraně, jako mojí.
Dobrý, už nebudu dělat frajírka. Já jsem zbytečně išel hore. Já si myslel, že zdrhol. Ale ne. Já si to počkám. Delong. Ty pozeraj oni, ja pozerám tu, hej. Pozeraj si zadok. Je tam. Pekne. Aj druhý je tam, ne? Ja, ja. Bol. Ja si je přidám. Aha, tento má tiež statrak. 12 kg mi vyhadzuje. Ale to môžem... Piči aj s lagmi. Co jsi měl za zbraň? No, jsem zalila a... Oh, ne. Už nejsou, vole. Kde je, kurva? Všiml jsi, že jsem je zabil? Mhm. Pekně. Mě pokryli se dobře. Ty vole, ty máš tohle za sebe za... Mě to do prdele s těma skinama, já dostanu hovno vždycky. Že nejdou, jo?